Takže čau ty lidi, u dalšího Puppet Hokeje. Dneska budeme hrát mistrovství světa za Česko. Uvidíme, jak bachatmem. Máme tady našeho hráče a naše skupina vypadá takhle. Víme kam, až postoupíme, vedem je manuál protikat. Hejte. Gol lidi. Lidi opět. Dobře, je to 3-0. Jedeme proti Kanadě. Na 3-0. Je to 4-0. Teďka se budeme snažit vyhrát mistrovství světa. Děláme to ve trakení. A mám gól, bohužel. Yes, lidi, je to 6. Jena proti Kanadě. Se toto stalo v realitě, ten jsem byl trošku překvapený. Tak to skončilo 6-1 pro Českou republiku. Uvidíme, jak to dopadne další zápas. Proti Švédsku. Další zápas. Švédsko nás vlídlo. Kušnicarsko. A to je jedno. Je to 2-0. S Francií jsem to jednou zkusil. I vypali jsme proti Rusku. I maz nohu. A je to gól na 1-3. Dobře, další gol 4-1. Dnesky lidi, dobře. Snažíme se teďka, nedali jsme gol. O, to bylo hezký. Vyhráli jsme 5-1 asi. 5-1 proti Švédsku. Další zápas. Uvidíme, proti komu budeme hrát. Doufám, že to vyhrám proti Francii. Aby to byla ostuda velká. Dobře. Musím trafit tamto, dobře. No. Tím je to 0-0. Překvapivě. Tam. To byl gol. My asi prohrám proti Francii. Co se mi nelíbí, je to na poslední 14 sekund, je to 2-1. Tam, že to ještě dopadne dobře, je. Jedna uvidíme. Jo, 3-1 proti Francii. Když jsme inkasovali 3 góly ze 3 zápasů. I další zápas je proti. Uvidíme, komu proti Slovensku. Pohráváme už. 1-0, rovnou jsme dali gól. Je to 2-1. Ještě ho můžu jádry zatím dobře. Dobře, gól. 4-1 proti Slovensku. Při Slovensku je to zatím 4-1. No, to je špatně. Je to gól. Hezky. No, on to nesmí trafit. Gól, šest. Další, 7-3. Ne, my jsme dostali.
jsme to dali. Jdeme na další zápas. Co doufám, že dopadne dobře, dali jsme 22 gólů ze 4 zápasů. 3, 8, jsme docela hodně gólů. Dobře. To se mi sakra nelíbí. Sakra mi bylo si proti Norsku. Pohledíme. Čtyři. Už jsme prohra proti Norsku. 4-2, ale to už jedno, musíme jenom další teďka jsme pro špatný výsledky, my prohráváme i proti dalším. Hezky je to 1-1. To je vlastně jako. Gól 2-1. Gól 3-1. No já mám zlomenou nohu. Na mě nejde. Gól 4-1. To jsme rozsykali. Je 1. Víc. Je 6. 1. Ještě možná nový pod si dát. Je to 6. My jsme vyhrali speciální. Dali jsme 30 gólů i 12 minus. Uvidíme, kolik inkasovala zatím. Ale Francie celá jsme proti ním hráli. Špatný nakonec. Pro Francii to ukrozený víc. A tak je to 1-0, tak to proti Rakousku to je dobrý gol, ale musím se nechat. To se dalo gol na 1. No, dobře, 2-1. Musíme to dát. To je takový to, co byl. To byl jediné, já jsem to jsem musel skočit. O lidi, 2-4. No, já jsem měl ptáka. A proti Rakousku. No, zatím jsme dostali jako Slovensko. I proti Rusku je. Se bojím dobře. Jmenovala. Nehledí nám. Tak to zase na hlavě. Dobře. Na gol 2-2. Yes, 2-3. Yes, lidi, 2-4. Jdeme kato. Ne. Skutečně Švédsko. Yes, vedem.
Co myśmy dostali tutaj? Lady Bozio! My proti Švédsku prohráli 4-3. No tak zatím pa. I doufám, že dneska ještě stihnu za Slovensko mistrovství světa. No tak pa.